prostě to natočíme. Ježišmarja, teď jsem si to je oban. Tak do toho. Frajerka. To je dobrý, ale tohle vypadá dobře. No, tak ještě nejde. Jde se vykouknout. Já to vždycky chci vykouknout. Úplně do něj mokrý jako minule. Hele, posílej dál, ať to není tak protáhlý. Jenom to zokujem ten. Teď bych chtěla zaspatnout. Nebo chceš se zase zaspat? Jo. Tak já to ukážu prostě. Zacpávej. Víte, ona to liška jinak pouští nosem. Hezky, dobře. Tak teď to zkusím sama si zacpat. Já myslím, že by to šlo. Jo, dobrý. To je dobrý. Jo. On že to až tak pěknou někdo si to jenom skrz to. Tak na něčem obo. No co? No je to z Zuzky, já nechci ničit Zuzky obo. A proč tam vymotáváš? Jo, tam. Ne, protože to my chci, aby Si to bylo... dovezeme nějaký trubičky, všechny 3 a foukneme to prostě. Jo, jasně. Setkane. Prostě. Říkala o toaleťáku, no ale nechci térovat košíte. Ty taky ne. Tak a pak posílej dál, ať to není moc protáhlý, víš co. To je jak dlouho. Dobré, tož dobré. Tak prosím o skleničku. Jo, až tak. A půl vodku. Aha, to jsme se zase rozjeli, nějakou si novou věc. Zuzka si nezacpe, no, aspoň ať je to master. To víte, to je bračice, lovecká sezóna. Já tam nic nemám. Tak ještě. Ale mně to taky nejde, ne? Prostě já musím hrozně rychle chvátat. Chváty je. No, tak zase takový master to není, tak jsem ji zase přecenila. Jedem. Teď mě fakuje. Co to je foku? No, je lepší Jo, než tohle já, bude dobře. lepší. No jo, Hned to cítím jinak. Že se mi zastaví. Já musím vstát, já tady mám slohovky. mám už to vypnout? Můžeš. Můžu to vypnout? Zuzka! Jo, co vy? Jak se to vypíná? Já ho tím střílím čulíkem.